Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní série Hogwarts Legacy. Doufám, že si videjko ze školy čar a kouzel v bradavicích náležitě užijete a enjoy! Můžu to sebrat z? Můžu. Nebude flipendo, to bude zapalování. Takže. Když už tady to bude hotové všo, tak kde to vyjede? Jeden. Druhý, třetí. Jo. Jsou moc daleko. Takže. Jedna, druhá, třetí, jo. Good. To by byla další, co tu je. Hotovka. Hotovka. Ruiny, jedna jedna. Klenotnice pokladů. V té jeskyni jsem nebyl, to je fakt. Že do toho víru jsem tuším nevlez, takže tam můžu jumpnout. Vytáhnout ten poklad, co tam bude. Jo, ještě nahoru. Tak, to bylo tady někde, jo. Aha, je to jeskyně přímo, fajné. Dobře, tak tam nevyskočím. Nic, nic, nic. To je všechno? A? Tak to bylo rychlé. To bylo hodně rychlé. So forgetful, we probably... I've rocked... Levioso! Confringo! No! Oh! Expelliarmus! You can't hold up! That's mine! 37 ze 40. Nějaký to nový zvíře, tady teda nic. Klubienky, Merlinova zkouška. Tenhle bych se mohl podívat, co to bude. Už tady ten nemůžu ještě. Což, co vlastně po mně chtělo to flipendo. Žabník. Aha.
Takže technicky to Flipendo se naučit můžu už zrovna. Že žabník by měl být vyrostený. Překvapko. Přímě, kdybych si tu kytku nepěstoval, tak já ani nevím, kde bych ji našel, protože jsem ji snad ani nepotkal. To bylo zmíněno, že je u prasinek. Jeden, dva, a kde je ten třetí? Tu jsou jenom dva. A potápění. To je fajn. Tady jsou fakt jenom dva. Aha, tam je. Tak a co máme teda tady? V té vodě. Doufám, že nějakou chobotnici. Olivový vzor hábit. Jo, tam do jeskyně nechci. A asi skočím asi pro to Flipendo. To prvice bude nejrychlejší. Tím pádem žabník. Čínské zlí, co to je? Grow every type of plant. Achievement splněn. Nice. Přímě nevím ani k čemu je ten truskavec už. Když to. Čem dávat, ne? Truskavec. Tady. Aha. Tak těch mám dost. Můžu dát udělat tady tyhle dva. Mám tady hnojivo? Mám. Pojnice ne, žabník. Nemám hnojivo, došlo. Chápu. 10x měsíční kámen. Aha, zdarma. To je fajn. Horší rukavice. Myslím, že se toho zbavím. Snad z 28, no. Všechno horší. Ne, zelený já je lepší, o jedno. No, díky, nechci. A tak nakrmené by to bylo. Kde jsou? Pět kousků.
Hrabák spokojen. Taky pět kousků, tak nevím, jak je v tom rozdíl. Tak, kam zase letíš? Tak. Další zvíře. Hrabák, hrabák, obyč. Tak to je jenom na prvý. Jednoho bílýho hrabáka jsem ještě nepotkal. Kde tě máme? Žraný to je, ještě kdyby se to vyčesalo samo. Denivky, aha, dobře, sebrat. Rebellion. Kde je ten bílý hrabák? Tu je! Hrabáku asi můžu... Za 3 minut všichni, no. Ty hrabáky asi já tím ještě přidám. Ručně nakrmit. Hrabáky klidně 4. Těch není nikdy dost. Toho. A zbytek roste. Tím pádem úkol, flipendo, davaj. I've always said that travel broadens the mind. Revelio. Co mi tady vyrostlo? Slézovec, ok. A kde je? Děkuji, abych se k ní rád vrátil, ale kde je? Ahoj, koule, vítej. Tu jsi. I finished the activities you signed me, Professor Garlic. Wonderful. I hope you gained a greater appreciation for the flora in our lives. I am forever enraptured by it. Just yesterday, I spent hours pruning my self-fertilizing shrubs and flutterby bushes. Didn't realize how long I'd been at it until the sun began to set. Well, if there's one thing I love to see more than my plants thriving, it's one of my students doing the same. Now, ready to learn flipendo? Chin up. Keep a light grip, and it's all in the wrist. Let's see you give it a go. Jo, lehký ucho copu, je to v zápěstí. Teda co? Nothing as mortifying as knocking back a colleague when all you wanted to do was move a few parts. Počkej, koule, já nemrodím. Perko mrodil. No. Wonderfully done. Netrefil jsem to úplně. Ale... Co to bylo? Flipneme si. Professor, I was wondering where you're from. What's your background? Oh,
Oh, how nice of you to ask. Well, let's see, I grew up in London, right on the Thames. That sounds lovely. All the sights and bustle of a city. To some, yes. I used to dream of living in the country, but it wasn't until I came to Hogwarts that I felt truly at home. Mind you, it did take some time, and whilst it is my fervent hope that each student eventually feels as at home here as I do, it is not always the case. I suppose that makes sense. Well, we each bloom differently, don't we? Some of us, like Devil's Snare, thrive in the shadows, whilst others crave the attention of a bouncing bulb. And we each grow and thrive according to our own plan. Oh, I was terribly nervous when I arrived at the castle. You see, as a child, I knew nothing of witches or wizards. You can imagine how astonished I was to receive my letter from Hogwarts. I spent a good deal of time alone in either the greenhouse or the library my first days here. It does take a while to adjust to being here. Precisely, and I was remarkably fortunate. In fact, a seventh year took me under her wing during those first days. She remains one of my dearest friends. How fortunate. I was indeed. I dare say you'll find that the friends you make here at Hogwarts will last a lifetime. Now, I'd best get to my recent delivery from the Magic Neep. Mr. Teasdale promised me quite an assortment of seeds this week. Lovely to see you. Dá si všechno tady s učitelkou, ale máme flipendo. Čtyři vedlejší, jeden hlavní. No. Lohomradši, tak tohle ještě na chvíli. Vyvolávací pítel ve skutku. Majitelka tří koště, to je dobře. Typuju, že jen ten zmizel. Křídlé klíče. Já bych se potoulával i po bradavicích. Děkuju za číhání, koule. Číhej. Já jsem skončil někde ve sklepě, tuším, že mi něco nešlo odemknout. A navíc... Tady... Jo, toto nic. To už mám asi všechno. Každopádně tady... Sovička. Jestli jsem tam byl? Bych si projít nějaký to sklepení. Hele, na vrchu něco svítilo. Co je tu? Tohle. Nicméně tohle mám nově. Takže flipendo ne. Jep. Finite, co s tím obrazem, Hermes? Tohle jsem s ním zkoušel. Ne.
Nebo prostě je to jenom... To je jenom joke obraz, no. A nic z něj není. Ale jak to, že to je tahle bedna? Aha. Už chápu, proč to je. Zámek. Zamkli ve sklepě. No, Jiri, nezamkli. Já spíš hledám, co je ve sklepě zamčenýho. Tak jsem podělal králíka. Hej, by právě zajímalo, co mám dělat s tím obrazem. Že on by... Že svítí. Mi přijde, že by se s ním něco mělo udělat, ale... Jo, oh, demiguys, chápu. Takže... Noční režim. A zebereme demigeyse. Joink. Kurně, houbičky a všechno. Zásobičky. No jo. Tomhle není víno. No. Jaká pěkná zeď. Přesně na ní by se hodilo něco seslat. A tady už jsem to otvíral. To vypadá blbě. Jakmile je to otevřené. Už tu toho moc nebude. Jo, to jsou lehtvary, tak to chápu, že tu nic není. Já tě viděl. Ticho. Kecený obraz. Jakým stylem budu muset dolů? Hello Adelaide. How are you and your uncle? Aha. Very well, thanks to you. The more I learn about Ranrock's foul lot, the more astounded I am that my uncle survived. I looked back over his old owls and noticed that they included pertinent details about his rare metal deposits. I believe that Ranrock's fiends were after those deposits and that they needed my uncle's knowledge. He was willingly going to rot away in that cell to keep me safe. Any other pertinent details about those owls? Plenty. Uncle Roland couldn't be certain, but he thought he overheard goblins talking about infusing something into goblin silver. He wasn't sure what they meant, but something about the way they spoke of it made his skin crawl. Ugh, it's clear you saved my uncle from a very bad lot. No, zhněl by ve vězení. It was nothing at all, Adelaide. I'm just glad your uncle's safe. So am I. Seeing him again was such a relief. I told him that he must remain vigilant from now on. I, for one, can't help but look over my shoulder now whenever I leave the castle grounds. No, nečekal jsem, že ho tu potkám. Na pokec se ani to nesvítilo. Tam je knihovna, tam nechci. Aha, tam je taky knihovna. To má dva vchody. Tak, ty vedeš kam? Nikam. Kde jsou ty? Já to bych se zase točil, tam už jsem byl. Dvojka. Je to horší, většinu hradu mám projítou. Teď už potřebuji najít jenom ty malé drbky.
takových posledních pět klíčků. A podobně. Revelio. Tady něco dole je. Takže tady bych technicky... Hele... Mica ho dělá... ...točku. Něco tu cinklo. Nahoře. Problém. Jestli to je ještě v hore? Asi jo. To je to čistý. Tam mám dokonce s někým pokec, okej. Tady s nikým. Nebyl tady zámek. No dobře, tak ještě víš. Byl tu zámek. Co tu profesor schovává? Cela v temné věži. Magnové bezprsté rukavice a toť všo. Tak fajn. To by byla učebná. Co si udělají ty zvony? Dole nic nesvítí a... Tady je počkat na koho? Sofronia, ty chceš co? I'm Sofronia, by the way. And I need help from someone who's at least a fifth year. Are you familiar with Herodiana Byrne? Don't answer that. Of course you're not. No one seems to know of her but me. She's only the single greatest Depulso master of all time. Even taught at Hogwarts, briefly. How interesting. I'm amazed I've never heard of her. It's a travesty she's not more well known. I often read about great witches in my limited free time. There are many. Whilst reading about her, I learned that she built a secret Depulso training room here at Hogwarts. But in typical clever Herodiana fashion, one cannot access it unless one knows Depulso, which of course, third years aren't taught. And you're a third year, so... Quick one, aren't you? According to what I've read, her signature outfit may still be there. I would love to see it. Would you get Herodiana's signature outfit and show it to me? Možná už ho mám u sebe. What ended up happening to Herodiana Byrne? In her later years, she taught at Hogwarts, but only for a short while, just long enough to build a secret hall, it appears. Then one day, she just disappeared.
Some say she actually banished herself. No one knows for sure. How did Herodiana Byrne become famous by casting Depulso? She once saved orphans from a wild Graphorn by banishing it over Stonehenge. That's on Salisbury Plain. She once banished a meddlesome dark wizard all the way to Durmstrang while she was in the Alps. That one may have been exaggerated, but lots of the stories about her certainly aren't. If you tell me where to go, I'll see what I can do about it. Simply go to the Hall of Herodiana. It's at the base of the Defense Against the Dark Arts Tower. There, you'll find a series of Depulso puzzles, concealing pieces of Herodiana's ensemble. Very well. I shall let you know if I find anything. Mm-hmm. I can't wait to see Herodiana's famous ensemble. Perhaps I'll make myself a copy. Jo, tohle je Pulso. Ah. Suppose I should look for that secret hall Sophronia told me about. It does sound interesting. Pode mnou někde. No vida. Ještě dolů. Okay. Revelio. Klíček. Tak pojď, kam letíš? What? Jo, tu je. Tak jo, ještě pár kousků a bude to. Tink? Truhloš a Fri. A jenom opatr, víš? A samozřejmě zámeček, no. Si nemůžu nechat ujít, když už ho tu vidím. Členy personálu, společenské setkání. Žádné cukrovinky. Dávaj. Skříň z bubáky. Můžeme otevřít. Tak ne. A to je všechno. Dobrý. To je další místnost minus z těch neotevřených. A Depulso. Tak pojď. Revelio. This must be the entrance to the Hall of Herodiana. Tak se ukaž. The Hall of Herodiana. Better go inside and find those puzzles. Revelio. Nikde nic. Now to see if Herodiana Byrne was as good as Sophronia said she was. Set everything. Good to know. Ha.
Dobře. Tak prý ne, no. Jo, ono mě to může přijet. Zajímavé. Já tě tam vidím. Jsem si říkal, že jinak by to tam nebylo. Kdybych tady neměl šanci ještě někde něco lousknout, tak by to tam absolutně nemělo. No, no to nemá smysl ani tak. To zmenšení, zvětšení. Looks interesting. That wasn't too hard. I wonder what's next. Bílý plášť. Můžu to vystřelit nahoru? Ne. Třeba poslat sem. Tam bych to potřeboval poslat. Nebude úplně na spojení.
Ej, úplně vončo, no. Už je zas moc. Je zas moc, ale víceméně jo, no. Skočí. Bych to potřeboval sem nadspat, ale jak dostat... Blusha... Sem... Ne. Bych potřeboval... Aha, to nezůstane přiražený. No, zůstane tady, když to z toho vytáhnu. Tohle je v pohodě sem vylíst. Jakým stylem? Ahoj, ulemené, vítej. Přemýšlím, jak s tímhle. Právě tady už. No a to je ten hovno zas. Potřeba dostat sem. To jsem zrovna nechtěl. Takže takhle. Takhle. Tak.
Kam se tady chci dostat? Tam. Můj cíl je hen. Jsem tu. A tady už je mi to jedno. Tady už vylezu i bez toho. No. Tady je truhlož. Tady ma to neprotáhnu. Hen. Když technicky sem to můžu nacpat. Aha. Takže tady mi to na hovno. Špica. Asi mohlo přeskočit, ne? Jo. Jaká práce s tím a je to zelený. Jo. Asi nepřeskočím. Asi bych měl. Ty, nepřeskočím. No, to je blbý. Takže teďka to potřebuji dostat přes tu velkou díru. Je už jenom tady. Tenhle byl jednodušší než ten prostřední, upřímně řečeno. Remarkable. Všechno? Očividně. OK. Mám to asi sebou. Fajn. Special knack.
It's tormenting, Professor Black. No. Jo. Neviděl jsem nic. Já tam nikdy ani vlastně nebyl. Jo, ještě víš. A pak bude ideální čas jít někam do sklepení. Čili není žádná cesta. To mě těší. Sophronia, I solved all the puzzles in the Hall of Herodiana. Incredible! Then you found Herodiana's outfit. May I see it? This is the night time to bash. Of course. Behold. Oh, how grand! You look as majestic as Herodiana herself, the greatest depulso master. Dámy a pánové, doufám, že se vám videjko líbilo. Tady to aktuálně pro dnešek zapíchnu. Nezapomeňte hodnotit, komentovat, dát odběr a na viděnou u dalšího videa.